Soudal jsem raketou. Bacha, jde po mě tady! Tady! Ne! Nějaký hráč! Kde je? Pozor! Pozor! Jo, vidím. Utek, tady. Už... Tady? Tady, tady je dole? Potřebuji věci. Ber si to. Mám. Ahoj, tady je Gravifoton a... Hitman. A vítáme vás u dalšího zápasu dvojic ve hře Ark The Survival of the Fittest. A my tady teď před začátkem hry, posledních pár sekund, kontrolujeme, jestli náš známý Billy, hráč, který vždy vytváří velké armády, velkých zvířat, jestli se připojí nebo bude hrát samostatně. Jestli bude hrát samostatně, tak máme docela šanci. A já mám takový pocit, že bude mít horší šanci, pokud je tady ve hře, získat svého gigu. Co pak? Povídám Čiovi. Na co se ptal, jen tak mimochodem? Co to znamená 35? Nebo kdo má 35 spíš? Our average age, když se to tak jmenuje. Tak kam jdem? Sem někam? Jo, k Broodmother? Nebo za na to? Nebo na Red Peak by jsem mohl. Jo. No takhle jako... Míříš k výšinám? Ano, k nebeským výšinám. Tak jdeme na to. Skáčem. Skoč tam a natrhej. Skočíme do neznáma. Otázka, jestli na Red Peaku bude něco slušného. A? Uvidíme, až se přiblížíme. Ne, já nějak špatně mačkám? Nebo a žijo, aby byly hry u podděleně. Vidíš to? Jdeme, tak na Red Peaku nic není, ale tam počkej, je červený. Červený, tady. Tady. Je. Tady, hle, jdeš tam? No nahoře jako, ne ten dole, no, tady. No tady dole. Jakoby. Tady, hle. Už jsem u něj. Jo, ok, no tak dobře. Ten je jakoby nahoře, z mýho hlediska, jakože je dost nahoře. Už jsem tady, jakoby už jo. Tak dělej, mi už žerou kompy, ove. Gio. No, dobře. Kde jsi? Tady. Nesmím si tě zase splést. Tak co tu máme? Máme tu... aspoň něco. Hele, tak já jdu na ně. Tamhle je Terror Bird, koukám. Já jsem složil. Jelena. Megalocera, ano. Ale co to dělám? Nahoře je jsem smečka. Nepřebil. Počkat. Nahoře je smečka Karnů, když tak. Ach, Ježíš Maria, to bude strašný. To má takový zpoždění, že já budu seskakovat. Naskakovat. Ty můžeš útočit? Můžu útočit. Jo. Však útočím. Jo, mi nedošlo, já myslel, že máš... Byli o skilled. Kramikář. Jo, tak tam jsou alové. Aha. Pozor, tady ať tě ne to. Tak kolik máme šípů? Dost? To bychom dost. Mohli sundat. A ochočit? Yes, nemáme. Asi dost, ne? Na dva. Tak na jednoho. Tak jo, jednoho můžem. Beru. Ještě jeden, jo? Tamhle. Jo. Že bysme tak. Něco zabili teda, počkej. Jo. Já myslím, že se nám to vyplatí. Já tady složím toho ještě jednoho, připravím. Tak. Kde máme co? Počkej. Tady nic není, tyjo. Jako na potvoru.
Tady je Karno akorát, tak. A to stačit nebude. Archeopteryx. To není úplně to, co jsem si představoval. Para. Ser. To bude stačit na oba. Trénuju. Tak. A můžeme aha, se vrátit. Aha, já nemám staminu. Taky ne. Můžeme se vrátit pro naše dva nešťastníky. Aha, tamhle je něco dead. Tak já jdu nahoru. A ty okay. Jdeš na toho dolního. OK. Už si tam sklestím cestu. Mm-hmm. Tamhle je raptor, snad to tady zůstalo. A musíme do zóny. Mhm. Takže dolů. Pojď. Pojď se mnou. Horem, dolem. Diplodok. Diplodocus Maximus. A Karno, Albína. Skoro Albína. Mm-hmm. Ty už seš trojka? Ne, počkej. Dvojka. Jsem... Jo, dvojka. Dobrá, ještě nic nejsem. Já bez jsem takové nic, paracera sundáme. A modrý drop pak. Já jak nic nejsem, tak mám taky hroznou staminu. Já si budu muset zlepšit aspoň na jedničku. No a teď se mi to nepovedlo. Tak tak, aspoň jednička. Tady ten drop. Mhm. A zpátky tudy ne. Tudy bychom šli pryč. Mimo zónu, taky jsem šel slepě za tebou a zjistil jsem, že to není úplně to, co bych si měl tady udělat. Hada. Slyším hada. Megapithecus. Potřebujeme levelovat. Potřebujeme levelovat. Daleko? Tady pod náma jenom. OK. Možná bude v tuhle chvíli asi můžeš lepší než ten. Dát, máš tady připravenýho. Jo, díky. A pak ale tam za námi jsou ty... Ano, ano. Broodmother, ajajaj. Souboj bossů bude, ještě dráček a bude to kompletní. A tady už je načatý, to bude jedna báseň. No, ano. Tady někde byl další. Jo, ten je už za náma. Dobře. Tady nahoře modrý drop další. Běžím k němu. Tu na sarku. Ale to je dobrý leveling. Ano, ano. A dokonce tady je Barry, takže pokud by se nám podařilo ho nezabít... Pozor, trojkovej medvěd! To dáme. Nedáme. Dáme. Je po něm. Hráč! Na útěku. Kamík. Nevím, nevidím. Ritejmuju medvěda. Kde je?
Já ho nevidím. Jsem na medvědovi. Já vůbec nevím, kde je ten mizera. Tady. Vem si věci. No, on mě chytil. Já jsem se nemohl hejbat. Tak, to se mu nevyplatilo. Já bych Stega vzal. Můžeš přesedlat, možná to bude lepší než Terrorbird. A napískni si ho. Nahoře je dvojka. Jo. Léčíš. Drop, modrej. Já zelenej. No. Jaká dvojka nahoře? Už není, už ji nevidím. Nevím, co to bylo, já jsem rychle... Teď trojka, už jsou to trojky. Brute mother, pryč! Aj. Pryč, utíkat. A nejde k nám, stojí na mě. To je jedno, stop leveling, ale teď víš, jak je strašně rychlá. Jo. Měli bychom se přesunout, zdálit, teď nemáme vůbec pozici na to, aby jsme jako... Tak medvěda nedožene, ne? Rozběhlý ho. Rozběhlý ho ne, ale nerozběhlý ho ano. Červený drop tady je. Dobře, promiň. Já jsem neopatrně udeřil do trajka a musel jsem se... Červený je i fialový. To je jedno. Běžím. Karno. Match, pike, grappling, prot. Jsem tady. Tady jsem někde viděl Karna, ten by se možná hodil, ale tady je Spino. Mhm. Stihne vylevnovat Spina. Stihne, máme tisícovku. Jo. Tak ho vem, já teď zabiju paracery. Jdu na věc. To jsi vlastně získal od... Vůbec nevím. A teď, moment, teď jsem tady pod útokem Raptoru, tak... Jo, Spino je, super, podařilo se a Spino minimálně na dvojku bych ho asi dotáhnul, tak, jo, máme 580, dvojku, dobrý, kde boli. Seš, tady nahoře? No, já tady zabijím, co se dá. Co toho Spina, teda Spina, promiň, Karna. Blíží to se? To dvojka. Já bych Karna vzal. Nějaká dvojka tam je, ale... Dobře. Nahoru? Tady je drop? Jo. A failový zatím, no. I když možná jsme měli vzít ty trajky, potřebujeme levelovat. A potřebujeme vybavení. To taky. Já musím říct, že když je tam nějaký hráč, který je pěší, já mám strašně velký problémy ho sledovat. Jo, když ho nenamáčknu... Jo, když není nemáč, tak to je skoro nemožný, no. Zvlášť v prostředí, jako je bažina. Přesně. Já jsem prostě vůbec nedokázal zaměřit, kam jít. No a teď ale potřebujeme ten leveling. To je zpoždění. Já jsem zmáčknul a to je sekunda možná. Tak my máme jakoby vylevlováno. Víceméně. My spíš potřebujeme něco, co levelovat. No to taky. Jsou tady chalika. Který tady je? Já teda na nich leveluju, dobře. Tady, ano, to je mocný protivník. To. Vezmem jednoho? Jo, vem ho. A druhýho? To nestihnem. Já bych leveloval toho. A oni jsou docela drahý teda. Co? 400, tak zatím jsem dal dvojku.
Drb fialovej. Jo, tady ten. Dobře, jdeme. A budem se muset vracet. Jo. A tady je ještě červený. Ještě. To možná stihnem. Jo, hodila by se jako raketomet. Když my můžeme tady. My můžeme... Geovost field by Ring of Death. Jo. Dělej, naskoč. Můžeme jít tudy, pode, o. Jedna dvěka před náma. Jo. Já jsem oslepený. Nevidím. Máme trojku a léčí se. Okej, okay, okej. Okay. Já bych postupoval. Ne, spino je nula. Už je dole. Hlavně nechci do vody. Hráč. Menč. Mhm. A přepni mě. Jsi. Nevzal. Jo, vzal. Ty. A získal raketu a jo, dobře. My můžeme jít přímo ale po pobřeží, což je výborný. A máme tady dalšího Barryho, tak já ho asi vezmu, co říkáš? Pořád je ve hře opice a... Chápu. Přejdeme na druhou stranu, musíme rychle. Aby nás nedostihla, optimální by bylo na, dát tam někde nějaký pasti, nebo nevím, to asi neuděláme. Tak jdeme tady? Ne, jo, v tom uším... Lidi, já to zkusím tady, tady to vypadá jako nejmenší vzdálenost. Konec konců mám medvídka. A pak můžem ten červený na té skále nahoře. Dobře, já jsem s většinou... Ne, pojďte zpátky. Tak, pojďte zpátky a... Můžeme. Můžeme. 597, možná pak dolevluju toho Terryho, případně co zbyde na Barryho, tak můžem na Barryho. Jinak běžím za tebou, seš jako medvěd rychlejší. Raketa, pokud nemáš. Přiznám se, že v tuhle chvíli ani nevím, ale se skočím a připravím si. Aha, tak. Já počkám u fialovýho. A vyrábím. Paráda. Pust, pust, pust. Ale... To je Baryonyx. To jsem nechtěl původně. Tak. To je to zpoždění. To je tak matoucí. Zvířata. Jste pomalejší trošku, aha. A to nevyleze asi. Zůstanem takhle nahoře, nebo? Já bych zůstal. Jo, tak ale pozor, tady spino. Jo, to nejde. Měli bys na výhodu. Dělej, pust mě. Kde? Kde jsou všichni? No teď mi popadal, ale spino. Pojď, spino. Já vím, ale jako jsou všichni hráči. Jo, to já chápu, ale... možná... To tak pořád další čtyři dvoučlenné týmy. No. A možná tam bojujou s Broodmother. A... Broodmother už není. Není. Ani opice. Aha, no vidíš to. Tak možná se sem stahujou. A tamhle něco? Čekej, co to je? Para? Ne. To je para. Pouhý para. Musíme být v pohybu. Já bych jim tady dal... Stop following? Bude tady Dinocrit? Kde pak? Přivoda na hma. Aha. A tam! Ojojojojojojojoj. Spino, Rex, trojky. A počkej, ale kudy půjdou? No. Musíme... No musíme to... osolit. Já jsem... Musíme. Už jsou Ježiši! Tady. No! Už se přebrodili. Ne, nepřebrodili. Do prčic! Mně se furt přepínají zbraně, no to je strašný. Odvolal jsem spiny. Jednoho jsem složil. Ty... To zpoždění je... Jednoho jsem zabil. Střed na toho pode mnou, jo?
Nechává je umřít. Střílím na Rexe. Už má po spinech. Dávám pasiv. Zvířatům. A Dinocrate. Golem. Golem. Mám ho vzít? No, ne. Ne. Máme 1395 bodů. Na co to použijem? On je hrozně zbytečný. Tak já ho aspoň složím, ať se nám tady neplete. Ale jde zóna, jo? Tak on umře na zónu. Bacha, bacha, už je zóna. Bacha, Rex je tady, Rex je tady. A Terry. Mě to nest... Ježišmarja. Potřebuju. Dobrý. Zvířata jsem poslal na Terryho. Já nic nevidím, to je strašný. Proč nejstrojíte náš spino, ježiši? No protože jsem říkal, že mu dávám pasiv. Dělej. Kvůli němu jsme hráli bitku. Poslal jsem ho na Rexe toho spina. Jako? Proč to nic nedělá? Ježiš, proč neutočí ten blbec? Ty jsi mu nedal... Rexe... Ty jsi mu nedal útok. Dal útočit. Rex, půjde dolů, dělej! Rex je dole. Jsem na útěku před Terrym. Bacha, bacha! Co? Chyť, mají našeho Rexe. Ta spina. Skoč dolů, jdi dolů odsaď. Pojď dolů! Padák, jako já. Na druhou stranu. Retamenuli našeho spina. Tak to je smůla. Máš, dělej. Mám síť, ano. Ne, tady, jak se to jmenuje, rychle. To. Tohle to. No, kdyby náhodou. Bacha trojka. Jaká trojka? A tu bych nechal, bych šel potom spinovi. Ostřeluj toho spina. Tady se plaví můj medvěd. Dáš ho léčit? Já a ne, jako střílem. Můj medvěd, retamenutý medvěd. Jo, takhle, jejich tak. Medvěd, tečka. Ale získám ho zpátky. Už je složený. Jde po nás spino, to nestihnem. To je dobře, pozor, stáhnout se. Stáhni se. Ne, musím ho zabít toho spina. Dobře. Soudal jsem ho raketou. Bacha, jde po mě Terry! Terry! Ne! Nějaký hráč! Kde je? Pozor! Pozor! Jo. Vidím. Utek. Tady. Už. Tady? Tady. Tady je dole? Potřebuji věci. Ber si to. Mám. To seš ty. Jo, bacha. To jsem, jo. Tady je. Střílím. Já ho mlátím pajkem. Oh. Vem si věci, vem si. Jdu. Vystřelil jsem se grapplingem nahoru. Já taky, ale mají tady toho... Do prčic! Proč mi to... Mně to nefunguje.
Mně se to zaseklo. Dělej! Do prčic! Ono to nefunguje! Ne. Nic nefunguje! Pust! Pomoc! Je dole! Hráč! Hráč! Mám věci zase, mám zase nějaký věci, ale nic nevidím. Byl jsem oslepený. Bibi, Bibi je poslední hráč. Jsme dva na jednoho. Ale nic nevidím. Pozor, naházel jsem. To mě zabíjí, ale no, to je super. Kde je? Ty ho já nevidím. Aha, jsem zabit. Dobrý. Paráda. Oh. Teda to byla akce. To byla akce, ano. To bylo... Ano, třese se mi hlas, buší srdce, ruka se chvíje taky. 6 zabití, ty máš 4, já 2. Rocket Launcher Pike, ty si někoho umlátil pikem, Rocket Launcher. Umlátil pikem. Já mám tady Compound Bow. No toto. Ty krása, bláho. Krása. Tak to se povedlo, tohle byl opravdu slušný souboj, musím říct. Také. Tak jo, tak doufám, že i příště se nám bude dařit tímhle způsobem.